Dáme hvězdný ročník? No strašně nás to semelo. Kamu, já mám nějak dost. Celá Praha je podkopaná tunelama, který spojují vietnamský večerky, mezi kterýma tam běhají s těma svýma stínítkama na hlavě a nosí naší vymazlenou trávu. Fígl je v tom vybrat přiměřený kus papírku. Pak to tam najemno nadrtit. Najemno? Pak už to stačí jenom líznout. Odtrhnout. A je hotovo. Tady co mám, to je naprosto bezpečný. Zase chystáš nějaký šmilo. Jak jako jestli to je kvalitní? Vole, v Tibetu to hulej nižší na osvícení. Vole, přes čáru. Prachy, prachy, prachy. Přikurtuje mu patek, prdeli, bude končit kolena. Jo, budeš končit kolenama. Podle tebe je rasista každej, no třídí barevný flašky od průhodnej. Máš to u mě. Jasně jsme si řekli malý kšefty, jenom na doporučení. Jsme nenápadní, držíme se přes zdi. Je to naprosto bezpečné. Bikiny na pláži. Bikiny v karavanu. Vrčínka v karavanu. Vrčínka na pláži. A žádný kouření, jo? Máš to ve smlouvě. Ti seru na prachy, když ty seš na kámoše. Tady seš na Žižkově. Tady seš úplný hojno. Takový střední výslechový standard. Dužané! Posranej Žižkov! Ty vole! Takový ťuklutíčko. Já už nenávidím násilí. Ještě pořád je tu Hegeš. A na ní jsem malem zapomněl. Prodáme ten největší pytel tý nejlepší trávy, kterou kde tohle město hulilo a máme vystaráno. A co kdyby jsme se na to vysrali a šli radši na falafel? Jaký vole falafel? To je snad turecky, ne? Jedem.